Ahoj, jmenuji se Noah a chci vám vyprávět o hrdinství pana Antonína Kaliny, který zachránil stovky dětí v Buchenwaldu během druhé světové války. Tyto děti byly z celé Evropy a každé z nich mělo svůj příběh bolesti a ztráty. Pan Kalina je soustředil v bloku zvaném Kinderblock 66, což bylo místo, kde byli uchráněni před nucenými pracemi a extrémními podmínkami v táboře. Díky panu Kalinovi tyto děti měly lepší přístup k jídlu, oblečení a důležité psychologické podpoře. Falšoval jejich dokumenty a měnil náboženské záznamy, aby je ochránil před nacisty, když se blížil konec války. Jeho neuvěřitelná odvaha a chytrost zachránili více než 900 dětí, které přežily až do osvobození Buchenwaldu. Chcete-li se dozvědět více o inspirativním příběhu Antonína Kaliny a o tom, jak zachránil mnoho mladých životů, navštivte expozici v Třebíči, která je věnovaná jemu a dětem, které zachránil. Je důležité, aby se tyto příběhy vyprávěly dál, abychom nikdy nezapomněli na jeho statečnost a lásku k bližním, kterou projevil.